Čete jedničky do chatu, kdo neznáte a nikdy jste neslyšeli o této hře. Já vám dám takový jako rychlej brief. Důležité je, že já bych tuhle hru chtěl hrát s váma. Jo. Mě doporučil Staragdary. Čistě omylem, jednou jsem byl na jeho streamu, protože on jako ví, minimálně jsme se několikrát bavili. Ví, že jsem scenárista a ví, že streamuju, tak mi doporučil, protože hrál. A já jsem o ní už četl v Levelu. Takže jsem si řekl, oh, shit, tak to je cool. Asi teda do toho půjdu. A jenom rychle jsem si zkusil demo, jakože fakt rychle, 5 minut, jo. Ale přišlo mi to vlastně zajímavý. Základ je, že to je jako malá indie hra. Důležitý je ten gameplay. A je to, že my budeme vidět všude různě jakoby symboly a my budeme rozklíčovávat nový jazyk. Hraje si to vlastně, nebo starý jazyk vlastně. Hraje si to s babylonským mýtem, teda s mýtem o babylonský ježi. Takže my to budeme dávat dokupy. A já jsem si právě přemýšlel a chtěl jsem tady poprosit s totální láskou Libora a Vektorku, protože napsali dvojku a děkuju za to, abyste neradili. Případně, když budeme v háji a narazíme na něco, co jakoby bude problém, tak abyste nám pomohli a posunuli nás dál. Nevím, jestli to bude fungovat, ale chtěl bych, aby jsme to hráli spolu. Proto jsem říkal, že by to mohl být dneska trošku jako akčnější, interaktivnější stream. Já budu často s váma komunikovat a tak, ale vlastně jsem si chtěl zkusit tuhle tu hru udělat tak a asi možná poprosím i mody, aby dali, aby pinnuli do chatu dneska výjimečně hrajem spolu, aby lidi věděli, že to není, že já hraju pro vás, ale já hraju s váma, jak říká Koch Karniš a předělává to. Já jsem o tom neslyšela, ale nehrála, tak v tom případě se to týká i tebe, že můžeš, budu moc rád, když budeme přemýšlet spolu, pokud budete mít samozřejmě čas, čete, je mi jasný, že nejspíš makáte, nebo se flákáte a tak podobně. Vítám tady i Samarku, Dolurku, Pixaktorexy, všechny ostatní, Davide, vítám vás tady, Rise from Fall, Nemoradine, Poplachu, ještě jednou. Takže takovýhle je plán. Jste s tím poho? Doufám, že jo. Zároveň tohle video půjde určitě na YouTube. Tím pádem vítám i všechny diváky na YouTube. Vy nemůžete interagovat, přijďte na Twitch. twitch.tv/korporace můžete interagovat, anebo se tady můžete podívat na můj průchod a já budu reagovat na chat, ale já většinou reaguju naštěstí na chat, takže říkám, co lidi píšou, tudíž doufám, že i pro lidi na YouTube je atraktivní se na to koukat takhle. Předtím, než se podívám na Chance of Senar, je důležité se podívat na můj stůl, na můj bordel, jenom abyste věděli, jak mám uklizeno před sebou, jo, takový můj práh. A můžeme jít na to. Já jsem viděl hrát Andreje, tak jsem si to taky zahrál. Jo, Andrej hraje super, super zábavní hry. Jakože taky u něj dost často vydám velice, velice, velice super věci. Dneska hrajeme spolu, buďte prosím aktivní v chatu. Přesně tak. Tak, tak, pohodě. Slope, děkuji za follow. Odznova. Zvuk v pohodě, já versus hra, jsme slyšet v cajku. Protože se mi líbí design ty hry. Jako grafický. Malinko míň tě dám, hro. Takhle je to dobré. Rachy, moc krát děkuju za 26 měsíční resub a vítám tě tady. A. Je to lepší na vladači nebo ne? Já si nechci na ovladači. Jdu na to. Zvládne bez toho.
Jumpuj to, jumpuj to. Takhle. A co já jsem? To je nějaký, já jsem nějaký kněz, ne? Běhá rychle. Jasně. Je ty páčky. To je moje metla. Předměty interaguješ tak, že na ně klikneš. Ty brďo, fakt jo. Dobrá. Do deníku si zaznamenáš všechny glyfy, na které narazíš. To je cool. Takže vlastně my máme tady různý, a pak se začne, možná ke konci hry už budu vědět přesně, co tohle znamená, čete. Že tohle může být nahoru, dolů. Si myslím. A nebo by to taky mohlo být, protože teď je ta... Teď je to zavřený, a to je asi k těm dveřím, tak, že jo, jenom pro jistotu. Jo. Tak by to teoreticky mohlo být ještě zavřeno, otevřeno. Nebo, ty vole, jsi šustej, tak. Pokud se vnímáš, že znáš význam některého glyfu, můžeš na něj kliknout a domněnku si zapsat. Řeš, jasně, to je cool. Jo, počkejte, to má dvě, totiž to jsou dvě slova. To budou dveře. A tohle bude. Teď jde o to, jestli to je jakoby rozkaz, to znamená tohle, jestli je zavřít dveře. Asi jo. Tohle jsou určitě dveře. Snad. To je jako jasný. Myslím, pobudo, blázne, vítám tě tady. Děkuji, děkuju. To je cool. Tak to je super. Takže další spammer tady. To jsme samozřejmě potřebovali. A už je to pryč. Škoda, nevyšlo to? Někdy jindy, někdy příště, určitě na nějakém jiném channelu. Držím palce, místní pobudu blázne. Myslím si, že to je skvěle strávený čas tvého života. A ne, že bych ti to samozřejmě přál, to ani náhodou, ale až budeš na smrtelné posteli, určitě budeš s láskou vzpomínat na ty minuty a hodiny strávené touto velice důležitou a bohlibou věcí. Tím jsem si jistý. No a... Po mé asertivní úzkorté tady zmrdovině jdeme dál do hry. Spíš skvěle zvolený nick pro tohleto. To jo, no. Tak. Já si teda myslím, že tohle je zavřít dveře. Ne, to bylo otevřít, že jo? Teď ta páčka je nahoře, ne? Jsem blbec. Jo. Takže tohle otevřít. Tohle zavřít. Snad. Otevřít dveře. Wow, to je tak cool. Existuje ještě nějaká takováhle hra? Že to je úplně nabílední. Já jsem to říkal dokonce i mojí ženě, která nenávidí. To ne, to asi nemá hodně ráda. Možná nesnáší. Počítačové hry. A když jsem říkal tenhle ten námět, tak říkal, že to je úplně dokonalý. Teď máš ale otevřené, ne zavřené. Teď to mám správně. A říkám, hrajeme spolu, moc budu rád za jakýkoliv rady. V případě potřeby si nech pomocí prostředního tlačítka zvýraznit všechny interaktivní... Jasně. A není to teda nahoru? Není to nahoru, nahoru, dolů, nahoru? To je fakt zajímavé, to je mimochodem zajímavé, jako, to je vlastně docela dobrý i jazykově.
Nahoru, nahoru, dolů. Počkat. Tady je nějaká voda. OK. Aha. Klasický prvek v unikových hrách, jsem doma. Super, to mám radost. Nahoru, nahoru, dolů. To se ti bude líbit, strásto. Ještě je to intoušský, víš jak. Vy jste byl lingvista. Nahoru, nahoru, dolů. Nahoru, dolů, nahoru. No to je právě ten problém, že víš jak, tady totiž to máš takhle, když řešíme jakoby jazykově, jak to je. A tady by to bylo, jako otevřít, zavřít. Ale tady dole, průtok vody nikde není, že jo, jak jsme to tady otevřeli. Takže já si myslím, že možná to nebude otevřít. Ne, musí to být. To je divný, co by to bylo za slovo? Prostě to je jenom puzzle asi. Jsem zmatený. OK. A to pořád se jenom otevřít, zavřít. Asi jo, asi jo, asi jo. Asi jo. Jenom asi tady bych použil jiný slova, ale my potřebujeme se chytnout něčeho stejného, aby jsme z toho poskládali ten jazyk, že jo, takže... Otevřít, zavřít. Asi jo. Asi jo. Otevřít, zavřít. Nemůže, jak se budu před... Nemůže, já si nebudu totiž přes... Jo. Jazykově je to správně, ale herně je lepší jít nahoru, dolů, protože já díky tomu si budu pamatovat, co mám dělat. Oh shit. Přetáhání glyf na pozici, která mu podle tebe odpovídá. Jo, já na konci budu dělat takovéhle zkoušky, čete spolu. To je cool, to je cool, to je cool. Takže to je zamknout, odemknout. OK. Tak jsme to dali dobře. To znamená, otevřít je tohle. Zavřít je tohle. A dveře je tohle. A to se ověří teď. Ten, to je dokonalý. Ještě, že máme ty obrázky, čete, protože nepotřebujeme řešit jazyky. To je fakt super, to je fakt super. A ne, jak se scenarista ztratí v jazykové hře? No, protože to přepřemýšlíš, že jo? Čím víc glyfů přeložíš, tím lépe budeš rozumět ostatním postavám. Pokud ještě neznáš význam nějakého glyfu, nebo v deníku nemáš dost pozic, pokračuj v hledání. Miluju tu hru už teď. Už teď ji miluju. Tak jo. Můžu jumpovat? Nemůžu. Zatím dobrý, že te baví vás to? By the way, jak to tady vyskočilo, tak jsem zjistila, že normálně editují YouTube videa, protože tam mluvíš výrazně pomalej než na streamu. Mluvím, no. Mám mluvit rychleji? Mě totiž vlastně docela dost editují YouTube videa, jak mluví strašně rychle. Já vím, že to funguje, ale díky bohu za symboly. Bohužel v OSA potřebují dostavené popisky, hlavně v autě. No. Hustý. O, do prdele. Tam někdo je. To je skvělý. Vůbec nevím. Jasně. tak vždycky odpovídám. Jo. To v pohodě. Podle mě žádnou radu nebudeš potřebovat.
Ne, jakoby můžeme společně vymýšlet, tak jsem domyslel. Otevřít dveře. Něco. Nemůžu otevřít dveře. Nebo potřebuju. Máte nějaký nápady? Ježiš, ta hra mě baví. Já chci už jenom tuhle hru. Klasická moje hláška. Hele, to asi neřeš. Většina lidí to Imho vyhovuje takhle. To mě jen tak napadlo, páč jsem zrovna koukala Rock Trader video. Jo, jo, chápu. Ne, já to beru, beru to. Beru to, děkuju. Zkusím to udělat někde za tu střední cestu, takže maličko tempíčko zvýšit. Tak. Co prosím? Jo, prosím ještě, že by to bylo. Prosím, jo takhle, že by mluvil vlastně jakoby v... Že já furt skládám, kde byl věty, že jo? Ok, prosím, by to taky mohlo být. Dvacet znaků jsme využili úplně naplno, čete. Zrychlujete podcasty někdy při poslouchání? Ne, já jsem zrychloval jsem videa, který jsem dramaturgoval. Když jakoby dialogy, protože mi to nebavilo to celý na to koukat.